Ale tak je skáč. To je úplně nemožný. Takováhle placička, ono to funguje. Já vám to na chvíli zabavím. Ale... Co? Já vám to na chvíli zabavím. Za chvíli pán bohužel není. Není součástí tam. Škoda, není součástí balení. Škoda. To je krásná, co? Na zeď jako obraz, no, je to, ale úplně, jak to vidím, tak je to, škoda, krásná, chránit tě. No, že dáme ten držák a tam pokrát.